Tak tohle je Cipísek, Jano, vypadni. Vždycky taky budu mít tetečka. Ne, to je Jano, to jsem se o ní řekla. Cipís, Neměla, včera si ji Cipísku, ukaž se nám tady, no. ale já to nerozumím. Ne, já to vydám, ty já. Tady vydám já. Jano. To je dobře. Tak to je náš krasavec. A kde máme ostatní? Podívej, pojďme, prosím. Ale už to vidím. Já to natáč. A tohle je můj kámínek, kámo. Kámíšku. Ty máš, no jo. Ty jsi sloďou, viď. Tak jdi. Ať může Milena, kámíne, nezlob. Jdi. Jedna objednávka na To není fotka, že já natáčím a teď nemůžu chodit. Tak prosím, tady máme seno. Tady je lepší, která se snaží tancovat. Tak jdi domů. Jednoduchá cesta. Já jsem půjdu s někým zahrát. Tak končíme.